Dobrý večer, vážení přátelé. Dneska po minulém týdnu, kdy jsem neměl tento pořad, tak jsem opět tady pro vás a s vámi s pořadem nad dopisy posluchačů s interakcí. A za těch 14 dnů toho mám na srdci hodně. V první řadě bych chtěl pogratulovat Slovákům, že na rozdíl od českých voličů mají v sobě put sebezáchovy a zvolili vítěze voleb Smer sociální demokracii Roberta Fica, který se jasně vymezil proti šíleným globalistickým plánům liberálních demokratů, progresivistů a zvítězil. Pobavilo mne u toho videa, která mi moji slovenští přátelé poslali, a to z televizí i z české televize, protože já, jak říkám, jsem to neviděl na vlastní oči, a to, jak tihleti progresivisté, globalisté a jejich nohsledi v těch televizích jásali zpočátku, když vítězil na progresivné Slovensko pana Šimečky. Je to strana, jak víme, od Petera Marčeka, která vznikla před půl druhým rokem. Je to strana placená Serešem, jsou to progresivisté, jsou to liberální demokraté a to je vždycky nebezpečné. No a tak viděl jsem i video přímo z volebního štábu z počátku, jak tam jásali v tom volebním štábu těch progresivistů, tedy z progresivního Slovenska. A potom jsem viděl i ty protáhlé tváře. Takže jsem velmi rád a gratuluju Slovákům za to, že mají put sebezáchovy a že zvolili dobře. Trochu mě zarazilo, protože paní prezidentka Čaputová prohlásila, že v rámci zvyklostí na Slovensku pověří sestavením vlády vítěznou stranu, tak ono to není jenom na Slovensku, to je ve všem demokratickém světě, i když ta demokracie mnohdy hodně pokulhává. Takže to také v pondělí, tedy dnes, udělala a pověřila pana Roberta Fica sestavením slovenské vlády. Ale dočetl jsem se, samozřejmě na českém mainstreamu, že mu na to dala termín 14 dnů. Já neznám slovenskou ústavu a nevím, jestli tam mají takovéto ustanovení, že jsou pověření sestavit vládu vítěz voleb v určitém časovém omezení. Nevím o tom. Vzpomeňme jenom, jak u nás v roce 2021 trvalo dlouho, než se sestavila vláda, jak s tím váhali ta pětikolka, protože se tam rvali o ty funkce a o ty ministerstva jako psi v okost hozenou do kostela. A takže nevím, zdali to je zákonné nebo nezákonné na 14 dní. Také jsem se dočetl, že předseda progresivního Slovenska, pan Šimečka, tak ten, že prohlásil, že udělají všechno pro to, aby Fico premiérem nebyl. Takže oni budou teďka tutově, já jsem o tom přesvědčen, uplácet, přemlouvat a nátlakové akce dělat na všechny ostatní strany, tak jako to tady známe už třeba v zastupitelstvech po obecních, teda v obecních volbách, komunálních volbách, kdy se mnohdy stalo, že zvítězilo ANO, ale přesto se na vedoucí funkce ve městech nedostalo, protože se všechny strany spojily proti němu. A z toho pravděpodobně toto se pokouší dělat progresivné Slovensko. Já jsem přesvědčen o tom, že Pellegrini, předseda strany Hlas, bývalý sociální demokrat Ficově Smeru, takže má natolik rozumu, stejně jako jeho členové, protože on prohlásil, když se ho ptali novináři slovenští, ti progresivističtí, zdali by se mohl spojit s tím progresivním Slovenskem, tak on řekl, že asi těžko, protože většina jeho voličů si přeje spolupráci s Robertem Ficem a jeho Smerem.
No a pak tam je ještě ta jedna slovenská národní strana, která už taky prohlásila, že by se podílela na té koalici. A pokud se ta takto podaří domluvit, tedy koalice Smer, potom Hlas a SNS, tak pokud mě nemýlí, tak by měli mít většinu. A to pohodlnou většinu. A jsem rád, protože pan Fico hned prohlásil, že by přehodnotil vztah Slovenska k Ukrajině podle rakouského a maďarského vzoru, tedy že by přestal posílat na Ukrajinu jako Slovensko zbraně, ale soustředili by se pouze na humanitární pomoc. Tak jako to dělá Rakousko od samého počátku toho konfliktu a jako to dělá Maďarsko také od samého počátku toho konfliktu. Takže jsem moc a moc zvědavý a znova opakuji, neznám slovenskou ústavu, ale zdálo se mi to velmi, velmi podivné od paní Čaputové, i když pochopitelné, protože ona je sama globaliste dosazená, tak to krátký termín. Nicméně přeju Slovákům, aby ta vláda byla rychle sestavená a aby Robert Fico se vrátil na premiérské křeslo. Jak jistě všichni víte, tak on odstoupil z premiéra po té vraždě Kuciaka, toho novináře a jeho snoubenky, která chudák holka k tomu přišla jako slepý kouslím, protože byla v nesprávnou dobu na nesprávném místě. Já jsem si o tom hodně přečetl a opravdu oni to z toho obviňovali Fica a Fico to neustál a odstoupil. No a samozřejmě se k moci dostali progresivisté, potom tam byl Matovič, ten tam zkrachoval, protože to je nemocný člověk, pak tam byl Heger a nakonec tam byl ten Orodor, nebo jak se jmenuje Ordor, nebo toho jmenovala Čaputová. Tak to jsou všechno globalisti, kteří jsou proamriští, probruselští, prováleční. Tak tehdy se ukázalo, že opravdu ten Kuciak nebyl nijak významným novinářem, který by, protože jsem o tom hodně četl, který by odkrýval velmi důležité kauzy a já nevím, co ještě, ale že byl chudák oběť právě proto, aby se jeho smrtí Fico zbavil úřadu premiéra. Už před těma volbama na tom Slovensku probíhala válka policajtů právě proto, že tam se děly šílené věci. Vzpomeňme jenom na úmrtí, se velmi podivné úmrtí policejního prezidenta, kdy se za sebe vraždil tak, že mu až vypadlo oko a takové věci. Takže oni se toho strašně báli, toho vítězství Fica. No a já jsem přesvědčen, že Fico si tam udělá pořádek. V první řadě je potřeba, aby měl velmi, ale opravdu velmi schopného ministra vnitra, protože ten policejní prezident toho minulého ministra vnitra řídil de facto, jak jsem se dočetl, a to je nemožné. Takže ještě jednou blahopřeju Slovákům, už se víc o tom nebudu rozhovořovat, protože o tom budu hovořit o těch volbách, o výsledcích na Slovensku voleb s našimi hosty. Zítra mimo jiné, tedy s Jiřím Kobzou. A říkám mimo jiné, ale hlavně se tomu budu věnovat celý čtvrteční pořad s panem Petrem Marčekem, který strávil celou noc ve volebním štábu. A mám dojem, že tam byl ve Smeru. A jsem rád, abych se vám přiznal, že se do sněmovny nedostala Republika, protože si osobně nedovedu představit, že by ve Slovenské národní radě byli lidé, kteří zpochybňují Slovenské národní povstání a zpochybňují osvobození Slovenska Rudou armádou. Což tato strana dělala. Takže
tomu se budu věnovat až především ve čtvrtek s panem Petrem Marčekem. Další věc, která mě zaujala, tak pan Ladislav Vrábel svolal, aspoň domnívám si, svolal schůzku zhruba 30 lidí, jak jsem se dozvěděl, z opozice, z alternativy, kde se domlouvali o tom, že by se měli spojit. Pravdou je, že pan Vrábel mi předtím poslal mail, že by se chtěl o tom se mnou pobavit po Skypeu, jenomže já jsem ten mail přehlídl, takže jsem mu ani nemohl potom, teda mail, Skype, nebo ten mail jsem přehlídl, takže jsem mu ani nemohl potom Skypeu zavolat. Nicméně, vzhledem k tomu, že my nejsme aktivisté, a to bych velice rád zdůraznil. Mnoho lidí si totiž myslí, že Svobodné rádio jsou aktivisté, podobně třeba jako pan Vrábel, anebo i další jiní, pan Reichl. To pak pan Reichl ani není aktivista, to je předseda politické strany. My nejsme aktivisté, my nestraníme jedné straně, druhé straně proti tamtomu a takové. My jsme informační médium, prosím. A proto já jsem zvu i protichůdné tábory, například pana Reichla nebo pana Vrábela, kteří na sebe nevraží. A pokoušel jsem se dostat do Svobodného rádia i Andreje Babiše. Bohužel se mi to nepodařilo, protože i když na něj telefon mám, tak nereagoval, ten telefon mi nezvedal ani na SMSky. Takže se pokusím získat nějaké spojení na někoho jiného právě proto, že jsme médium a nejsme aktivisté. Já jsem rád, že se tohleto stalo, že to pan Vrábel svolal. Měl bych k tomu jenom jednu takovou malou výtku. A to bych rád poradil panu Vrábelovi, jestli přijde někdy ke mně do pořadu, tak bych mu to řekl. Je takový novinářský etický kodex, že novináři a publicisté nepoužívají za prvé tituly a za druhé nepoužívají oslovení pán, paní, slečna a tak dále, ale používají křestní jméno a příjmení. Protože pokud někdo použije jenom příjmení, tak je to pejorativní, urážející. A pan Vrábel tam o mě prohlásil, Kapal řekl, že tam bylo 120 tisíc lidí. To je urážející. Nicméně, tohle to pan Vrábel asi neví, takže bych mu to poradil, což ovšem neznamená, že bych ho sem rád zase někdy nepozval. Naopak, pozvu ho sem velmi rád, ale dál mě mrzí, že neposlouchá ten pořad celý. Proč jsem mluvil o 120 tisících? Protože jsem dostal video a fotografie Václavského náměstí a hovořil jsem o tom v tom pořadu, když tam byl milion chvílek proti Babišovi. A tehdy napsal mainstream, že tam bylo 120 tisíc lidí. Já jsem porovnával ty dvě fotografie a zjistil jsem, že tam bylo stejný počet lidí, přibližně, to se nedá úplně přesně odhadnout, i na té demonstraci Jindřicha Reichla. Proto jsem hovořil o těch 120 tisících, když tedy mainstream nelže, proč bychom teda neměli používat stejný metr. A navíc, když jsem si to zvětšil, tak tehdy, když tam byli ty chvilkaři, tak to byla covidová šílenství a museli si tam držet větší odstupy od lidí, což teďka nebylo. Takže já nevím, a je mi to v podstatě jedno, jestli tam bylo 80 tisíc, 90 tisíc, 100 tisíc, je to jedno. Bylo tam hodně lidí, bylo plné Václavské náměstí. A já jsem příznivec toho, aby se konaly velké demonstrace s co největším počtem lidí, které sice nezapříčiní pád vlády, ale znervózní tuhletu vládu. Žádná demonstrace, kdyby tam bylo milion lidí, tak tuhletu vládu nepřinutí k tomu, aby podala demisi, ale budou nervózní a začnou dělat chyby. A už se ty chyby taky objevily. Paní Pekarová Adamová, ta se naprosto
naprosto strapnila, když prohlásila, že zatímco bylo v Mošnově na dnech NATO, takže tam byli příznivci NATO, obraného z uskupení NATO, takže na tom Václavském náměstí byli příznivci Varšavské smlouvy. Jestli tam bylo 80 až 120 tisíc lidí, nebo kolik jich tam bylo, je to úplně teďka nepodstatné to číslo, ale bylo jich tam hodně, tak by mě zajímalo, jestli tam byl jeden jediný člověk, který by si řekl, já jdu na tuhle tu demonstraci, abych připomínal Varšavskou smlouvu. Já jsem přesvědčen, bytostně přesvědčen, že tam ani jeden takový člověk nebyl. Hodně z vás, kteří jste byli našich posluchačů, kteří jste byli na té demonstraci, tak se mi psali, že se tam nešli podpořit stranu pro, ale že se tam šli vyjádřit odpor proti Fialově vládě. A tak jsem chápal i tuto demonstraci. A čím častější takhle velké demonstrace, ať už je bude pořádat kdokoliv, budou, tak to tu vládu bude znervozňovat. A čím víc bude ten tlak narůstat, tím ta vláda bude nervóznější. Ono už, ta nervozita v té vládě je vidět na Pirátech. A to jenom z toho, já nemám napojení na Piráty vůbec, ale už je to vidět i z toho, co unikne na mainstream. Aniž by to třeba ti mainstreamoví novináři chtěli, tak ukazují, že tam začínají být rozkoly. Už tam začínají být rozkoly nejenom kvůli panu Blažkovi, ale nelíbí se jim ani pan Rakušan, hlavně potom, co se objevilo na mainstreamu, že pan Rakušan dostal od toho Redla, od toho mafiána, dostal šifrovaný telefon. A jestliže pan Rakušan řekne, že to dal dětem na hraní, tak je to hlupák, protože to by nikdo neudělal, protože to není opravdu hračka pro děti a taky to nestojí pár korun. Normální zemi, při normální vládě, kterýkoliv ministr, bez ohledu na to, z jaké by byl strany a na jakém postup ministerském by byl, a zjistilo by se, že má od mafiánů, kteří jsou policejně vyšetřováni, dokonce ve vazbě někteří, a že má od nich šifrovaný telefon, který používají opravdu jenom mafiáni. Mezi námi řečeno, oni mají šifrované telefony i členové vlády, ale to jsou oficiální telefony, které oni dostanou od bezpečnostních služeb. Tak na co potřeboval pan Rakušan ještě druhý telefon šifrovaný? Každý ten telefon je totiž šifrovaný jiným způsobem, takže z toho šifrovaného telefonu mafiánského nemohl šifrovaně hovořit s členy ostatními členy vlády. Tak takový člověk, který by se to tady všude jinde profláklo, tak by odstoupil. Možná si pamatujete, že přišel jeden protiliberální kandidát na prezidenta, když byly volby ve Francii, když to vyhrál Macron, a oni se ho báli, takže na něj vytáhli nějaké sexuální aféry a já nevím, co ještě. A ten člověk, než aby čelil tomuto, on tomu čelil soudně. Jenomže známe to i ve Francii, ty soudy postupují pomale, ale ten člověk odstoupil. Jméno si teďka Chevalier, nebo tak nějak, nepamatuju si ho přesně. U nás tohle nehrozí. Ono se potom u toho kandidáta na prezidenta ukázalo, že to bylo lživé, že to bylo jenom účelové. Nicméně on se stáhnul z politiky, protože už byl... Francouzi mají přísloví, není kouře bez ohně, a to je francouzské přísloví. A on věděl, že tyhle ty pomluvy se zakořenějí v myslích těch Francouzů, těch lidí, a pořád tam ten červík bude, tak radši odstoupil. No tady u nás je dozimetr bytostně spojen se Stanem. Mimochodem, Stan udělal velký podraz na Piráty s tím kroužkováním v volbách v roce 2021 a s tím Stanem to vůbec nehne a navíc ani s panem Rakušanem. Nicméně se začínají projevovat jejich nervozita při vyhlášení těch výsledků voleb na Slovensku. Proč? No protože Poláci jsou protiunijní.
Teď nehovořím o tom, jak se dívají na... Ale oni už teďka jsou vlažnější i v té válce na Ukrajině, právě po tom, co je napadl Zelenský, prezident ukrajinský, tak tam mu prezident Duda musel klepnout přes prsty, takže oni se už trošičku jakoby držejí zpátky. Nicméně jsou silně protiunijní. Maďarsko, to je naprosto jasné. A teď, pokud se podaří Ficovi, a já jsem přesvědčen, že se mu to podaří udělat vládu a udělat většinu ve sněmovně, tedy na Slovenské národní radě, tak bude Česká republika posledním středoevropským ostrůvkem probruselské liberální politiky, která je nejštědřejší zemí vůči Ukrajincům. Maďaři jim přestali ze zpočátku, které jim dávali nějaké dávky, přestali. Poláci také, dokonce Poláci začali sbírat, aspoň tak to bylo v mainstreamu, a vyhověli Zelenskému, který požádal, aby posílali zpátky na Ukrajiny kluky v braném věku, kteří se tam ulili, aby nemuseli na frontu. Takže Poláci oznámili, že je tam budou posílat. A my jsme jediní, třeba v Německu jsem se dočetl, že tam, když Ukrajinec žádá o sociální dávky, tak musí ukázat, jak se tam dostal a musí říct, jaký mají auto. A jestliže mají drahé auto, nedostanou dávky s tím, že ať to auto prodají a z těch peněz utržených můžou žít a až jim dojdou, pak teprve můžou žádat znova. No proč? Protože tam přestal případ, a to taky popisovali v německém tisku, že tam přijela nějaký Ukrajinec s manželkou a oba dva tam přijeli svým vlastním autem, obě dvě ty auta byly v hodnotě asi přepočtu na naše koruny asi 3,5 milionu korun. A takových je tam je víc. No tak Němci řekli, tak žádné takové dávky nedostanete, prodejte si ty auta, žijte z toho. Dávky jsou pro ty nejpotřebnější, nejchudší. A vy zřejmě nejste, když máte takovéto auta. A co udělala česká vláda, probruselská, proukrajinská vláda? Jako jediný stát ve střední Evropě a snad jediný stát v Evropské unii jsme prodloužili dávky ukrajinským běžencům až do roku 25. Do konce roku 24, teda přesněji řečeno. Co to znamená? Spoustu těch lidí, těch Ukrajinců, nemusí chodit do práce. Máme jich tady asi 600 tisíc. Oficiálně sice míň, ale oni nevědí, kde mají 100 tisíc Ukrajinců. Vůbec to nevědí. Mimochodem to nevědí ani Němci přesně. A potom jsem se někde dočetl, že asi jenom 100 tisíc těch Ukrajinců pracuje a ti ostatní nepracují. Z čeho žijí? No z našich dávek. Takže my tady po volbách na Slovensku jsme v podstatě jediný ostrůvek liberální demokracie, která jde proti vlastním lidem a nadřazuje zájmy jiného státu a občanů jiného státu. No samozřejmě, protože jich je tady hodně, počítá se, že jich tady bude až milion, to je 10%, a počítá se, že se velmi rychle dostanou české občanství, no a bude to milion voličů pro tuhle tu pětikolku. Proto jim tak lezou do zadku. Takže to zase jenom byla taková odbočka. Teďka se vrátím k tomu setkání těch vlastenců. Byla tam velmi, aspoň jak já jsem zjistil, tak tam byla velmi různorodá společnost a mohu říci, že tam byli i lidé, s kterými bych na kafe nešel. Tak tam byli lidé, kterých si vážím, ale byli tam, říkám, jak někteří, s kterými bych na kafe nešel. Ale o tom si taky mimo jiné povíme ve středu, o této schůzce s energetickým odborníkem, bývalým předsedou ERÚ, nebo místopředsedou, panem Ivanem Noveským, který tam byl, tak jsme se dohodli, že kromě energie, protože tady se zase připravuje zdražení energie pro český lidi, aby stát měl peníze, třeba na letadla zbytečná, tak ten tam byl a že se o tom popovídáme. Tak já si myslím, že je potřeba, aby se spojovaly ty strany, aby ty lidé, kteří jsou v opozici,
Ale trošičku mi není jasné smysl tohoto setkání. Víte, já jsem přesvědčen o tom, a teďka dávám za pravdu Miloši Zemanovi, když se ho kdysi nějaký študáci ve střední škole ptali, jakým způsobem se dá svrhnout vláda, a on jim řekl dvěma způsoby. Demokratickým, tedy volbami, a nedemokratickým, tedy Kalašnikovem. A protože nikdo z nás tady nechce používat Kalašnikovy, to dělají ukrajinský mafiáni, tak a další mafiáni jsou tady moldavští, jsou tady čečenští, tak nic jiného než volby nepomůže. Slováci přece jenom měli větší štěstí, že v tom té Slovenské národní radě byli lidé, kteří, i když byli původně v koalici, ta byla většinová, tak už se nemohli dívat na to, co tam ta vláda dělá za nesmysly a v podstatě vyslovili nedůvěru. No u nás to nehrozí, protože koalice má 108. A tak mě není jasné, jestli ti lidé, kteří tam na tom setkání byli, tak jestli chtějí založit novou stranu, nějakou společnou, kde tam, říkám, bylo tam asi různých 30 lidí, a jestli chtějí potom jít do voleb, to nevím, budu se na to ptát Ivana Noveského, protože to nevím, a nebo jestli to byl jenom debatní akademický kroužek. Protože já jsem přesvědčen, bytostně přesvědčen, že pokud tady nechceme mít ten nedemokratický způsob změnu systému, změnu vlády, a tahle vláda nám škodí šíleným způsobem všem, takže to je jenom ve volbách. Jsem moc a moc rád, že a budu zase zvát pana Petra Štěpánka, místopředsedu Trikolory, na popovídání si o tom, jak spolupracují se SPD, a jsem velmi rád, že se spojili. Byl bych velice rád, kdyby další strany, například už jsem zajišťoval schůzku předsedy České strany národně socialistické Karla Janka s Tomiem Okamurou, protože Česká strana národně socialistická podpoří v příštích volbách 100% SPD. A teď proč už o tom hovořím? Je tady naprosto zřejmé, že SPD je jedinou stranou, parlamentní stranou, která tvrdě hájí zájmy České republiky jako takové a zájmy lidí, kteří v ní žijí. Žádná jiná parlamentní strana tohle to nedělá. Trochu se o to snaží Andrej Babiš a ten se o to snaží především proto, že se mu snižují zisky z jeho Agrofertu, protože jsem zase nedávno četl, že klesly ty maloobchodní tržby, klesly asi o 7%, to je hodně, a stěžují si i řetězce, a dokonce některé řetězce už ohlásili, že budou muset snižovat cenu potravin, protože to lidi přestali kupovat. No, abych se vám přiznal, já mám třeba rád lečo, ale když jsem viděl, a papriky nám tady nerostou, když jsem viděl cenu za papriky 90 korun, no tak jsem si za to nechal zajít chuť. Takže to je jenom takový příklad. Takže já nevím, co se z toho do toho setkání vyvine, nicméně je to zárodek něčeho. A jestli to bylo pod taktovkou pana Ladislava Vrábela, tak by celkem logické bylo, kdyby se pokusil sestavit nějakou partaj, nějakou stranu hnutí nebo nějaký subjekt, kdyby se všichni těch 30 různých lidí a jejich představitelé, teda jejich příznivci, takže by se v podstatě sjednotili do toho a šli do voleb. Protože já jsem přesvědčen o jedné věci. Jedinou stranou, která se o to snaží, je strana pro Jindřicha Reichla. Já jsem mu tady dal prostor, ale osobně se domnívám, a já se nehádám s těmi lidmi, jo? To je jejich názor, já je sem zvu, abyste si sami udělali názor na to, jaký jsou ti lidé a jestli příznivci. Ale já jsem osobně přesvědčen, že i když vím, že to je cinknuté záměrně, ty průzkumy, no ale 1,5%. Takže jsem zvědav, jak se to potom z tohohle toho setkání bude vyvíjet.
Na druhé straně tam byli představitelé sociální demokracie a KSČM. A zase, protože jsem zvyklý říkat to, co si myslím, tak jak to je, tak já jsem přesvědčen o tom, že sociální demokracie tím, že si zvolila do svého středu naprosto neschopného pana Šmardu, takže pan Šmarda má jeden jediný úkol, co znamená rozprodat majetek sociální demokracie a v podstatě tu stranu přivést k zániku. A stejně tak to je i s KSČM. Jak KSČM svou kolaborací s oligarchou, s Babišovou vládou, tak ČSSD to též, ČSSD už dávno není levicová strana, tak jsem přesvědčen, můžu se mýlit, ale já osobně jsem přesvědčen, že tyto dvě strany jsou už politicky mrtvé. Že už se neseberou a nedostanou se do toho parlamentu. Vysvětlím proč. Voliči sociální demokracie byli převážně lidé středního věku a staršího věku. Voliči komunistické strany Čech a Moravy byli převážně staršího věku. Ti vymírají, ti starší lidi, členská základna upadá, noví mladí tam nejdou. A tak se domnívám, že jak sociální demokracie, tak KSČM mají své dny parlamentních stran za sebou. A teď opravdu nevím, poraďte mi, zavolejte mi, co si o tom myslíte, té druhé polovině, jak by se z toho schůzky, toho, co svolal pan Vrábel, jak by se z toho mělo něco smysluplného vytvořit. Ale znova říkám, jsou tam lidé, kteří, se kterými bych na kafe nešel. Na druhou stranu, pak tady máme uskupení takových pídí stran, které, když dají dohromady všechny ty hlasy, co v posledních volbách získali, tak by to nedalo ani 1%. To není partner pro žádnou politickou stranu, která má ambice se dostat do sněmovny přes 5%. A jak říkám, uvidíme, co se z toho vyvrbí, nicméně bych rád tento týden oslovil pana Vrábela na příští týden, že bych si o této schůzce popovídal s ním jako se svolavatelem, protože se budu ptát na to jako účastníka Ivana Noveského. Tak to by bylo asi k tomuhle tomu a mám tady další věc na srdci. Nedávno jsem se dočetl na mainstreamu, bylo to na Seznam zprávách, že 30 osobností, bohužel je tam nevyjmenovali, ale 30 významných osobností České republiky podepsalo petici za vyznamenání řádem Bílého lva bratry Mašíny. Tak on je živý už jenom jeden. Já nestačím se zírat. Nestačím zírat. Bratři Mašínové, celá ta jejich skupina, byl tam ještě Šeda, byl tam Paumer, byl tam ještě jeden, ten si nepamatuju, tak celá tato skupina bojovala jenom za jednu věc, aby se prostřílela, aby se dostala na západ. Mladí Ctirad a Josef Mašínové byli vyznamenáni prezidentem Benešem za protifašistický odboj, protože pomáhali svému otci, plukovníkovi Mašínovi, který byl jeden z těch slavných tří králů. A oni mu pomáhali. Za to byli vyznamenáni. Potom, po válce, když dospěli, tak se hlásili do speciálních jednotek Československé armády, byli podrobeni psychologickým testům, už tehdy se dělali psychologické testy, když se tak nemenovali, jmenovalo se to pohovor, tak se zjistilo, že tam mají velmi, velmi problematické citové vztahy a že by zkrátka se tam nedostali. Dokonce byl Ctirad Mašín odsouzen, protože tenkrát snad utekl, zběhl z armády a oni se tedy rozhodli, že celou tou skupinou přeběhnou. A teď, vážení, jak to bylo? Všichni, kdo jste se o to zajímali, tak jste si to mohli najít, ty materiály. Já jsem je dostal velmi podrobné,
velmi podrobné materiály jsem dostal od dětí toho zavražděného strážmistra Honzátky, protože jsem se s nimi setkal a hovořil a ještě se k tomu dostanu. A oni mi poskytli velmi podrobné materiály. Oni jsou dneska bojovníci proti komunismu. A přitom nezastřelili, nezabili, neporanili ani jednoho jediného komunistu. Oni například, aby získali peníze, tak se vloupali do zámku a do muzea, aby prodali ty ukradené věci. Jo, tak to proti komunismu nějak nebylo. To je čistá majetkoprávní trestná činnost. Potom zapalovali, aby udělali strach, tak zapalovali rolníkům stohy. Několik stohů. A představte si, že ani jeden stoh nebyl družstevní. Protože v tom místě, kde ty stohy zapalovali, tak tam ještě ty družstva nefungovala. Tam ještě byli soukromí zemědělci. A ti určitě komunisty nebyli. Další věc. Oni zavraždili pokladního, který vezl peníze pro to družstvo. Nebyl členem KSČ tehdy. Postřelili nějakého lesníka, nebyl členem KSČ. A brutálním způsobem zavraždil Ctirad Mašín strážmistra Honzátka v Čelakovici. Bylo to tak, že oni si koupili, teda oni ne, ale jejich strýc koupil na sebe motocykl, aby byli mobilní. Bohužel koupil, dal jim to. A protože se to profláklo, tak ten jejich strýc za koupy a darování jim toho motocyklu dostal do životí. A oni u Čelakovic, kousek od Čelakovicema, nafingovali jakoby nehodu. A protože už přepadli předtím zdravotní vůz, tak jim tam ukradli chloroform. A tak ten jeden Mašín přijel k tomu strážmistru Honzátkovi, který měl dvě malé děti. A vůbec bylo to před Vánocem a v období Vánoc a vůbec neměl mít službu. Ale protože ten jeho kolega, který měl mít službu, tak měl nemocné dítě, velmi vysoké horečky, tak on to za něj vzal. Tak oni mu řekli, že tam je nehoda, jeli tam. A tam to měli naaranžované, jakmile se sklonil, tak ho omámili chloroformem a s tím autem, který on tam jel, tak toho omámeného, totálně omámeného chloroformem přivezli na stanici Čelakovicích. Já jsem viděl barevné fotky, prosím pěkně. Z toho, jak tam potom to vyšetřovali, tak jsem viděl barevné fotky, bylo to něco příšerného. A ty Mašíni tam šli, protože byl omámený, tak ho tam odnesli, svázali ho do kozelce, to znamená ruce dozadu, do kozelce, hrozně bolestivý svázání, byl omámen. A tam jim vykradli tu zbrojnici. A potom tam byl, v té strážnici byl Ctirad Mašín a venku hlídal s pistolí, 9mm pistolí hlídal Paumer. Teďka mi vypadlo jméno, křestní jméno Paumera. A já jsem byl u toho, kdy ten Paumer, musím říct, že to byl statečný chlap. Protože představte si, že on, když jsem přijel z té Ameriky jako hrdina protikomunistický, tak souhlasil s pozváním ředitele Městského muzea v Čelakovicích na besedu s lidmi v Čelakovicích, kde zavraždili toho strážmistra Honzátku. A byli tam i obě dvě děti, syn a dcera, dneska už starší lidé. Přál bych vám slyšet, co tam mu to tam říkali. A ten Paumer buď byl tak otrlej, nebo byl tak statečný, tak třeba, když to skončilo asi v 9 hodin večer, bylo to od 5, bylo to velmi bouřlivé, tak souhlasil s tím, že spolu uděláme rozhovor do novin. A on tam vyprávěl, že zatímco tam ten Ctirad Mašín bral ty zbraně a náboje, tak on venku hlídal s pistolí, s trostnou, s příkazem, že kdykoliv by tam někdo chtěl jít do té strážnice, že ho má zastřelit. Já osobně jsem se Paumera ptal. Říkám, pane Paumere, co byste dělal, kdyby tam přišla za tatínkem ta malá dcerka, tý bylo tehdy asi 4 roky, kdyby tam přišla za tím Honzátkou ta dcerka. A on mi na to odpověděl,
měla by smůlu. Já říkám, prosím vás, počkejte, to chcete říct, že byste zastřelil to čtyřleté dítě, tu holčičku? A on mi opakoval, měla by smůlu. A těmto lidem, posmrtně teda Josefovi a ostatním, bychom měli dávat vyznamenání. Kam jsme se to, vážení přátelé, dostali? Vždyť to přece není možné. Vždyť to jsou sprostí vrazy. A ten ctirat, když vzal ty zbraně, tak je venku, on je zabalil, přines tomu Paumerovi a řekl, počkej, já ještě si to musím zařídit. A vrátil se tam do té Vachcimry, SMBácké tehdy, a ten Honzátko, ten strážmistr Honzátko, byl se zrovna z toho probouzel, z toho omámení tím chloroformem a vůbec nevěděl, co se s ním děje. Je to asi jako, když jste byl na operaci a když se probudíte z narkózy, nevíte v první chvíli, co se děje. On ještě ani neměl otevřené oči, on ani neviděl. A ten stěrat ho podříz nožem. Podříz ho nožem tak, já jsem to viděl na těch barevných fotografiích, že mu málem oddělil hlavu od těla. Proříz ho strašlivým způsobem. Celá ta místnost byla zalitá krví. A těmhle těm lidem se má dávat vyznamenání. Oni už teda dostali od Topolánka nějaké, ale to byla jenom, to byla nějaké vyznamenání sněmovny. A teď jsem, co si máme myslet o dámě, které jsem si vždycky vážil. Mám na mysli Martu Kubišovou. Marta Kubišová byla v podstatě synonymem odporu proti okupaci v 68. roce a nezaprodala se, neomluvila se, radši přestala zpívat a dělala nějakou účetní. Ale tato žena, tedy Marta Kubišová, souhlasí s tím, aby vrazi, sprostí vrazi, dostali vyznamenání. Oni, když utíkali, tak oni utíkali přes NDR a tam je poznala nějaká ženská. Oni se ptali, jak se dostanou na ten západ, potřebovali do Berlína, aby tam přešli v Berlíně tu demarkační hranici. A protože všude už tehdy byly jejich fotky známé, protože tady, říkám, zavraždili policajta. A nejenom policajta, zavraždili i toho účetního, který v podstatě s režimem neměl vůbec nic společného, byl to normální účetní, který jel pro peníze pro družstvo. Tak tam byly fotky a nějaká ženská si jich všimla, jak se ptají toho v té kase na tom nádraží. No a šla a zavolala tam na tu německou policii. No a ty, když slyšeli, že tam hvízdají ty sirény, tak utekli. A schovávali se. Byli čtyři. Došlo potom k nějaké přestřelce. Jeden ten byl zraněný, toho potom zavřeli a dostal trest smrti. A těm třem hlavním a nejhorším, tedy ctiradu, Josefu a Mašínovým a Paumerovi, se podařilo utéct. A zase, co říkal, co vyprávěl Paumer, já jsem se ho na to ptal. Já říkám, a jak to bylo s tím zastřelením toho velitele těch policajtů německých, tedy NDR tehdy? A on mi říkal, no protože on byl hodně daleko, tak ten ctirat říkal, teď se dívejte, jak se má umět střílet. Bylo to v noci a on byl proti světlejší obloze, ten Němec, co tam stál, a oni o nich nevěděli, oni byli schovaní v nějakém škarpě a bylo to 50, 60 metrů, já nevím, bylo to dost daleko na pistoli. A ten ctirat opravdu uměl střílet. A na tu vzdálenost, takhle abych byl přesný, Paumer neřekl metry. Pan Paumer řekl, že to bylo na pistoli hodně daleko. Tak, abych byl přesný, na pistoli to bylo hodně daleko. A on ho jedinou ranou trefil. Ten Paumer říká, že ani nevěděl, jak to s ním dopadlo, kam ho trefil, nic, že se jenom svalil a že ty ostatní začali hned střílet na zazvuch, protože nevěděli, kde jsou. Pak se zjistilo později, že ten policajt německý byl mrtvej. Nicméně se všem třem podařilo utíct do toho Berlína a přejít do ty americké zóny a dostali americké občanství, tak v té době byla válka v Koreji.
a oni se přihlásili do oddílu Rangers, čističi. To byli ty Rangers, to byla speciální armádní skupina americké armády. Asi něco jako byli za Hitlera a Einsatzgruppe, kteří chodili za tím Wehrmachtem a likvidovali ty obyvatele, kteří je nevítali chlebem a solí. Tak to dělali ty Rangers, ty korejské válce. Takže oni všichni tři takhle tam vraždili ty severokorejské rolníky a starce a všechno, když dočišťovali, aby tam nezůstal nikdo, kdo by těm partizánům, tedy Vietkongu, teda tomu Kuomintangu, kdo by mu poskytoval pomoc. Potom, když skončila ta válka, tak oni dostali občanství a ty Paumerové si udělali benzínku, teda Mašínové si udělali benzínku a protože ten Paumer byl totálně nesmysl, neschopný, tak mě říkal, já jsem na to byl blbej, tak jsem jim dělal řidiče. Takže jim dělal řidiče. Po 68. roce, když se dostala do Spojených států a Kanady emigrace, tak jsem se ptal pana Paumera, jestli se nějakým způsobem zapojili do protirežimního odboje, jestli se snažili kontaktovat Kantúrkovi a tak dále a další naše emigranty. Ne. Oni vůbec nic nedělali proti té komunistické, jak oni říkali, republice. Nic nedělali. Oni si tam žili, měli tam baráček nějaký, každý. No a oni si žili spokojeně z té benzínky a z toho autodílny, co tam byla. U toho měli autodílnu ještě. Neudělali jedinou věc, vážení přátelé, jedinou věc, kde by se prohlásili jako odpůrci socialismu tady v České republice nebo v Československu a komunistické vládě. Nic. Jenomže přišel 89. rok a oni ožili. Oni najednou se ožili. Nikdo jsme to nevěděl. Nikdo jsme nevěděl, kdo to jsou Mašínové. Ti, kdo. Já jsem to třeba věděl, ale většina teda lidí, kteří se o to nezajímali, to byla novinařina tohle, tak ty ani nevěděli, to je. A najednou se to rozvířilo, jak byli proti komunistickému odboji. Byli to vrahouni, zloději, žáři. Jestli dostane ten Stírat Mašín, teda ten Josef Mašín, jestli ještě žije, snad ještě žije, a tam ti dva posmrtně, protože Paumer umřel a ten Stírat taky, dostanou ten řád, tak se dostaneme na úroveň protektorátní vlády, která takovýto řád dala třeba Reinhardu Heydrichovi a dalším prominentům. Takže to jsem vám chtěl jenom říct k tomu, co se dělo za poslední dobu a co mě teda nazvedlo a hlavně mě nazvedly ty Mašínové. Tak a teďka, protože jsem zase hovořil, měl 14 dnů jsem tady nebyl, takže se nedivte, že jsem toho měl tady hodně, ale znova teď opakuji, tady mě paní Věra mě poprosila, abych něco mi napsala, tak znova opakuji, Svobodné rádio není aktivistické, my jsme sdělovací prostředek, proto sem bereme jak jednu stranu, tak druhou stranu. Ano, netajíme se tím, že podporujeme jedinou parlamentní vlasteneckou stranu, to je SPD, a všichni, kteří pochybujete, se podívejte do programu SPD. Je to program, který já osobně bych podepsal, protože to je program pro český, pro národní. Ale znova říkám, nejsme aktivisti, nepořádáme demonstrace, píšete mi, proč neuspořádáme nějakou demonstraci. My jsme aktivisti. My jsme ze začátku chodili na ty demonstrace, Soňa by tam chodila pořád, ale já už se mi tam nechce, já už jsem starý a línej a taky mi bolí záda hrozně, nevydržím tam stát. A já radši o tom hovořím, než abych tam někde stál 2 hodiny a přenášeli jsme nekonečné projevy. Takže to jsem musel opakovat, že nejsme aktivisté. A právě proto zvu
i lidi, kteří se teďka v současné době nemusí. Dobrý den, pane Kapale, napsala mi paní Věra. Ráda poslouchám vaše diskuze s hosty. Podotýkám, že pouze ze záznamu na YouTube. Proto se neúčastním hovoru ani SMS. Teď jsem doposlechla besedu s panem Reichlem, což mě rozpálilo do běla. On bude čekat 5-10 let, než se Evropská unie rozpadne? Za tu dobu se k nám nasáčkují 100 000 až miliony různých čmoudů a definitivně nás zahubí. Mimo jiné takové typy jako paní Jourová, Charanzová a spousta dalších jim podobných budou útočit proti nám, i když jsou to naši občané. Je jasné, jak sám potvrdil pan Reichl, že se chce dostat do europarlamentu. Na vaši otázku, s kým by se spojil, kdyby byli ve sněmově, odpověděl velmi vyhýbavě. Je to mazaný právník a vůbec mu nevěřím. Jediné správné názory má pan Okamura a proto ho vždycky volím. Evropská unie je zlo. Chci také referendum. Je dobře, že ho zvete. Ať lidé vidí, jaký je Reichl podvodník. Moc vás zdravím. Podepsána Věra i příjmením adresa, ale jenom paní Věra. Já možná, že si to pamatujete na ten pořad s panem Reichlem. Já jsem taky říkal, že za dobu toho trvání, než se to rozpadne samo, takže taky Česká republika už jako samostatný stát nebude muset existovat, protože snaha Evropské unie je udělat z těch členských států Spojené státy evropské, nebo nějak jinak se to bude jmenovat. S tím, a už to mají naplánované, že v podstatě by byla vláda, to znamená, to by byli ti komisaři dnešní, nikým nevolení, akorát by si mezi sebou zvolili předsedu nebo předsedkyni, jako je teďka Ursula von der Leyen, a byly by všechny zákony podle nich. To znamená, oni by nám tady vybírali daně, oni by nám tady dávali důchody nebo nedávali. Zkrátka a dobře, nebyli bychom ani kolonie, byli bychom jenom součást Evropských spojených států bez jakýchkoliv vlastních pravomocí. Česká vláda by neexistovala, byl by tady guvernér, který by musel poslouchat na slovo, jinak by ho vyměnili. A ten by taky nebyl volený, ale jmenovaný. A tohle to by se mohlo stát, kdybychom čekali, až se sama Evropská unie rozpadne. My musíme tlačit na Evropskou unii. Já jsem přesvědčený o jedné věci. Řeči o tom, že bychom tady zkrachovali, že bychom tady měli jako Somálsko, já tomu nevěřím z jednoho prostého důvodu. Česká republika, jako většina států Evropské unie, je členy z obchodního sdružení EFTA a ještě jednoho. To obchodní sdružení, ty státy, které jsou jejich členy, tak tam se zavazují, že budou mít bezecelní obchody. A my jsme jeho členy. Takže pokud bychom se rozpadla Evropská unie nebo bychom vystoupili, byli bychom stejně jako je Velká Británie členy EFTA a jako obchoduje Velká Británie s Evropskou unii bezcelně, bychom obchodovali taky. To je jedna věc. Pokud by se tady u nás změnila vláda a změnilo směřování, tak v současné době se všichni podávají ruce a všichni se klepou na Čínu. Macron tam jezdí opakovaně a klepe se úplně na kšefty. Jo, a taky se mu podařilo, že Čína objednala nějaký ty Airbusy 380. Ale my děláme všechno proto, aby nám Čína tady vůbec nic nedodávala. A tak říkám, že kdyby se změnila vláda, tak je potřeba se vzepřít Evropské unii tím, že otevřít obchodní zastoupení s východními trhy. Nikoliv, abychom rušili ze západem obchod. Proč? Ale abychom taky pronikli zpátky na ruský, čínský, indický, asijský, teda malajský a indonéský trh. Evropa je příliš malá a příliš přesycená. Východní trhy jsou obrovské a nenasycené. Ví to moc dobře Velká Británie, ví to moc dobře Francie, ví to moc dobře Německo. Jenom naše vláda dělá všechno proto, včetně bývalého primátora Prahy Hřiba, který ani není Pražan, dneska má na starosti dopravu, abychom ty Číňany co nejvíc naštvali. Takže takhle se má postupovat. Tlak na Evropskou unii, pohrozit vystoupením. Já jsem se dočetl před časem, že Orbán
mu bylo vyhrožováno, že když se nepodvolí s tím migrační kvótama, že mu seberou veškeré dotace. A co prohlásil Viktor Orbán? No dobrá, tak přestaneme platit povinné odvody do Evropské unie, teď je to jednoduché. My tam být nemusíme. A bylo ticho. Orbán si dál dělá svoji politiku migrační, správnou, a žádný peníze mu nebrali. Protože to je chlap, který dělá pro národ. A není to člověk, taková huspenina, který se klepe, když ho tam nějaký jako předseda Evropské unie v té době Fiala a nějaký poslanec ho tam seřval jak malýho kluka, místo aby Bůh do toho a řekl, co si to dovoluje, tak tam pomalu stála šoupal nohama. Tak, vážení, máme 20. hodinu, takže já si dám teď 4 hodinky přestávku. Omlouvám se, ale 14 dnů jsem tady nebyl, tak jsem toho měl na srdci hodně. A vy můžete psát SMSky a na telefon 731 720 756. No a ve 8:45 budete i moci volat. Je po přestávce a hned tady je telefon. Takže ještě jednou dobrý večer všem našim posluchačům. Ten telefon teď beru. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Jirka z Mladé Boleslavy. Pane Kapele, já jsem poslouchal taky ten rozhovor s tím panem Reichlem, jak se teďka o tom bavíme. A já bych zase neřekl, jako, že on mluví nějak nerealisticky. Já neříkám, že jako to, co třeba chce Tomio, by nebylo lepší, ale já zase ten jeho pohled jako vidím spíš takovej realističtější, jo. A to, že prostě jako se řekne, že se vystoupí, ale jaký to musí mít nějaký reálný základ a ono to prostě nemá. On má v tomhle tom bohužel pravdu. A tak si myslím, pozvěte tam oba dva do vašeho studia, ať si to tam teda vyříkají. To nejde. Proč? Protože nechtějí. Teď říkají přece, že chtějí spojovat, ne? Mm. Tak no. Proč by nechtěli? To se nezeptejte mě, já nevím. No. Ne, rozumíte, já tvrdím jinou věc. Já tvrdím, že pokud se nebude tlačit na to, na tu Evropskou unii, tak ona nás za nějakou tu dobu, jak to vám psala ta paní, tak ona nás zničí. Tam je potřeba, aby se dělalo souběžně tlak. Já vím, že za současného stavu sněmovny a senátu je tyto referendum naprosto iluzorní, protože to nikdy neodsouhlasí. Ale tady právě je potřeba, a to dávám panu Reichlovi za pravdu, že je potřeba, aby ty demonstrace je nahlodávaly a byly velký. Jo, ale já se osobně obávám, že tato pětikolka, i kdyby tam bylo milion lidí, tak to s nima ani nehne, protože oni jsou tak namyšlený a dělají si ze všech zákonů a úzů a si dělají hada na podlahu. A pane Kapale, vy jste jim to nabízel, jako, že by se mohli takhle jako... Jo, už jsem o tom hovořil s Tomiem a Tomio nechce. Tomio nechce, no. To je jako docela škoda. Prosím vás, ono to je, já vám to řeknu si takhle. My tady nejsme diskuzní klub, jo, takže to by byla diskuze mezi Okamurou a Reichlem a to není programové směřování tohohle rádia. Já jsem několik pořadů takových udělal a nebylo to dobrý. Jo, teď si vemte. Reichl, když se dostane ke slovu, tak mluví strašně dlouho. Okamura to samý. Ten ještě díl. Jo, jak Reichlovi, tak Okamurovi vždycky říkám, buďte prosím vás struční. Jo, je to zbytečný. Umíte si představit, jak by se překřikovali, víte, co by tady bylo z toho? Madlis. No to byste měl velkou práci to zvládnout. To bych je musel seřvat. No. Takže asi takhle. Nicméně znova říkám, já je sem budu zvát oba dva a pokusím se sem dostat někoho i z ANO, protože oni nechtějí.
Jo, takže... Ale jo, to máte pravdu, to by bylo dobrý, aby to mělo trošičku širší základ. No že přesně, jo? Přesně tak. Takže se o to snažím a snad se mi to podaří někdy. No, no tak jo. Ale tak jo, říkám, tak se já dávám tady prostor třeba Reichl s Vrábelem se nemůžou ani cejtit. A přesto tady oba dva u mě mají místo, ať si všichni naši posluchači udělají. Já se s nima nehádám, to nemá smysl. Oni říkají svůj názor a lidi si musí udělat svůj vlastní názor z toho, co oni říkají. A já třeba chápu toho Tomia, že prostě jako má trošičku obavy, že třeba ten Reichl by mohl vzít nějaký hlasy, který by potom mohli jako zbytečně úplně propadnout, jo? To je pravda, ale na druhou stranu, a to jsem říkal i Okamurovi, že tady je potřeba, aby tam byla nějaká strana, aby se dostala do sněmovny nějaká strana, která by se mohla spojit potom s tím Okamurou. No určitě, no. Jo, to máte pravdu. Když vidím jsou cinklí, že jo, ty preference pro, ale i tak 1,5%, teďka jsem to viděl minulý týden, to je strašně málo a já mám strach, aby to nedopadlo jako s Volným blokem, jo. O tom jsem věděl dopředu, že se tam nedostane. Jenomže právě proto si myslím, že prostě by bylo dobrý, aby ten Okamura se snažil i tyhle ty strany, které třeba mají 1% nebo 1,5%, aby je prostě jakoby svým způsobem dostal na nějakou jednotnou kandidátku. Ale teď on se o to snažil. Svobodný, jo, on s těma svýma stranama. Ale on se o to snaží. Jo, on se o to snaží. On oslovil ve volbách 21 před volbama, oslovil 11 malých stran, teďka nevím, jestli 11 nebo 12. Jo, s tím samozřejmě, že to jsou strany, které mají mizivý procento preferencí do 1%, takže by byly na kandidátkách ty jejich zástupci, ale nemohli by být na volitelných místech vzhledem k preferencím, jo? A oni to odmítli. A já jsem se třeba bavil teďka s jednou paní, která je u Svobodných a ona byla prostě hrozně jako taková nešťastná, že ten Petr Mach jako se nějak angažuje teďka jakoby v SPD. A tak se mi říkal, a já říkám, a proč jako nechcete, když prostě máte takový ty klíčový body, jako je třeba vystoupení z Evropské unie, nebo prostě vůbec názor na tu Evropskou unii je takový jakoby bod, který bych řekl, že je hodně stěžejní, jo. A oni prostě mi řekli, ne, my s takovou stranou, to je levicová strana, my s nima nemůžeme mít nic společného, jako já říkám, no dobře, ale to pak získáte třeba 1,5% a můžete to hodit do koše, že? No přesně tak a můžu vám říct, a teďka možná prásknu něco, co bych neměl, ale Tomio Okamura má velký zájem o Petra Macha. No on je teďka nějaký jejich poradce, jako no, ano, finanční, ano, co jsem... Ano. Jo. No a oni v těch Svobodných z toho byli hrozně nešťastní, že on se k tomu jako dál, ale já si naopak myslím, že jako on už tu situaci čte dobře, že přesně, jo? Přesně, já si to myslím taky. Ano, ano. Máte pravdu. Takže víte, on to je to samý. Třikrát oslovil chcípl pes, třikrát oslovil, chtěl udělat schůzku, třikrát ho chcípl pes odmítl. Před volbami. Jo? A proto jsem tak rád, že se domluvil s paní Majerovou a s panem Štěpánkem z Trikolory, že mají to memorandum, půjdou do voleb, dostane se tam tutově, se tam dostane, protože budou na dobrých místech, jak pan Štěpánek, tak paní Majerová. A to je cesta. Proto jsem říkal... No tak. A teď mi řekněte, proč tohletou cestou nemůžou třeba jít ty Svobodný. Nevím. Nebo s tohletou cestou nemůžou jít ty ostatní třeba menší strany, aby prostě, protože ono to, když se to nasčítá, tak ono to je třeba 5% potom, nebo 6%. No já jsem to počítal, tyhle ty strany malý, tak ty měly dohromady 2%. Opravdu ty malý strany měly 2%. Jo, ale... No, tak, ale i tak? No jistě, jistě, jenomže tady to je ten problém. Víte, já to říkám takhle, mnoho náčelníků a málo indiánů. Jo? Všichni ti malí, a my se o tom tady s Tomiem bavíme, vždycky po pořadu tady sedí Bůh ví do kolika, protože to probíráme. Jo? A on, řeknu vám příklad, oni se bavili s jednou malou stranou, nemám právo je jmenovat, a ty, že by tam k ním šli,
ale oni chtěli mít na prvním nebo druhém místě svého předsedu a přitom oni nemají ani 1% preferencí. Jak by se na to dívali ty politici, kteří pro to SPD pracují řadu let a dobře? Tohle to je těžký, no. Oni by chtěli být na volitelných místech, ale nemají tu sílu, že jo? No. A další věc ještě. Všichni tihle ti malí, a tím se netajil pan Lubomír Volný, tak doufají aspoň ve volební úspěch 1,5%, aby dostali od státu peníze. A nedosáhnou na to. Jo, takže to je, ono to je hrozně těžký, tohleto. Právě, víte, oni ta pětikolka to měla jednodušší. Většina těch jejich vrcholných členů byla v té sněmovně, měli ty zajištěný ty prachy a když se tam nedostali Piráti, tak bylo jich tam prvé 22, dneska tam mají 4. Jestli pak víte, kde je těch 18? No ty jsou všichni, jim zajistili, ta pětikolka jim zajistila místa v různých dozorčích radách, správních radách, na ministerstvech. Všichni do jednoho se s tím živí. Teďka teda dva museli odstoupit kvůli pruserům, že jo? Takže to je ta výhoda v té pětikolky oproti té opozici. Ta jim to namídnout nemůže. No, tak takhle to vidíte, no. Je to těžký, no. Ale díky za zavolání. Přeji hodně štěstí, naschle. Díky, naschle. Tak, a já jdu na SMSky. Je jich tady hodně. Budu se snažit být stručný. Dobrý večer. Dlouho se tady řeší, že máme drahou elektřinu díky lipské burze. Síkela v TV řekl, že se bude elektřina zdražovat, ale prý ne moc jen o 10%. Je vidět, že tato demolice má lidi a odborníky úplně na háku. Pepa z Ostravy. O tom se, pane Pepo, budeme bavit, o tom se budu bavit ve středu s odborníkem, bývaným, myslím, že místopředsedou energetického regulačního úřadu, panem Ivanem Noveským. Takže se ho na to taky budu ptát. Ano, oni teďka v podstatě tady těm fotovoltaikám, co se byly, platili ty poplatky za to, co vyřídil tehdy Bursík, ministr životního prostředí, tak oni to teďka platili jako stát a teď už na to nemá peníze, takže to hodí na lidi. Jo, a když si to vemete, tak ono 10%, ale ono to ve skutečnosti bude o víc. Takže, pane Pepo, ve středu se o tom budu bavit s panem Ivanem Noveským. Teď je mu další telefonát. Vždycky vemu jeden telefon a jednu SMSku, jo? Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Zeska, zdravím. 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 Chtěl jsem zareagovat na ten telefon toho pana přede mnou, mluvil celkem dobře, ale chtěl jsem říct, že jaký je posun teďka jako v SPD, jako dali hlavy dohromady, to vidět, že je posun velký a toho pana Tmacha, který byl jediný viditelný z těch svobodných, to byl jediný viditelný, protože ten Vondraček, jak se tam jmenuje teďka, to je vlastně, to neví, kam vidět tam pláš. Ale vemte si ještě tak, ta inteligence toho pana Macha, takže vidí, že to je fakt jedině to zpěvaní. A za druhé, tam je teďka i pan ten Koudelka, co jsou Moravané, a to je ústavní právník, taky kdo šlo. Ano. A teď tam je už vystupuje jako odborník a spolupracují už v Brně s paní Šafránkovou, tam v těch volbách šli spolu. A teď to je strana, která má vlastně 0,0%, ale... Právě tyto známé osobnosti by se tam mohly uplatnit. A já vám řeknu ještě jedno jméno, který jsem vysledoval. Bylo nějaké české televizi, byla nějaká beseda, kde byli pozvaní odborníci nějací z různých stran. Ta moderátorka, nevím, jak se jmenuje, já jsem to viděl, mi to někdo poslal z videu, protože říkám televizi, já neseduju. A tam ona, ta moderátorka, říkala, pan Ševčík je tady za SPD, je nominovan SPD, a on říkal, taky, já jsem tady sám za sebe. Takže já jsem z toho vydedukoval, že pan Ševčík spolupracuje v podstatě jakoby skrytě s SPD taky a je to velmi dobře. A můžu vám říct, že bych byl velmi rád, a to je moje takové tajné přání, kdyby pan Ševčík s Ivanem Davidem kandidoval do Evropského parlamentu. To byl bych rád. Nevím, jestli to tak bude nebo nebude, čo? Ale líbilo by se mi to. Jo, to taky, to máte dobré, to samozřejmě, bude s námi, vlastně byla i teďka vlastně díky té aféře vlastně všude jako o něm, takže
No, to je vlastně pravda, to máte pravdu. To byl takový dobrý magnet na to. Přesně tak, přesně tak. Ale říkám, nevím, to je na jednání, no, tam do toho já nevidím, že jo? To je moje takové tajné přání, tohleto. No, ale někdy je přání od své myšlenky. No, no, takže tak. Tak a chtěl jsem ještě poděkovat, až poděkujte panu Votahovi za ty skvělé, teďka, co má ty pořady, večer, to se tež perfektně, jak to vždycky, i když já to většinou poslouchám z znamu, ale perfektní. Jo, takže to je perfektní dobré, jako napad. A Ivan a byl výborný u pana Davida na té besedě tam, to jsem tam, to bylo tež skvělý. Tak říkal, tam vlastně tam vás pochválil, že jste mu vlastně nabídl, to byl vlastně váš napad, že ten, tak jste máte čuch na ty lidi. A to jsem chtěl teď říct ještě, a to jsem teďka dlouho další dobu nevolal přímo. A co jsem to ještě chtěl. Jo, a se vám ve všem daří a super, pan Danko výborný, perfektní odhad těch voleb. A nevši, já jsem měl ne noční, ale do večera jsem dělal, pak jsem nemohl nějak usnout, tak jsem se díval ze strany jsem se díval na ten seznam, co to psali, jako jak to viděli. Ještě hodinu po půlnoci se tetelí nějakým exit poli a Markiza, že vyberou o 2-3% vyhrali volby, ano, už 3-4 hodiny potom, tak jsem se ráno probudil, tak to je to pěkně to. Takže, ale říkali, že těch 57 tisíc těch korespondenčních hlasů, jak je to svinstvo, to, že to byly 99% bylo pro progresivní strany, pro liberální strany, ne pro tu stranu, ale pro ty liberály, ano, to přesně je to samé, tak. Že? Takže to je, což je blbost, že? Takže to vidíte, taky to je, jako to je, vlastně Fico dokázal vlastně proti mainstreamu to dostal, dokázal, jako to dokázal ten, jako vyhrát, takže vlastně ten, no takže super za vaše ty a budu se těšit na vaše perfektní hosty. Jo a minulý týden byl fantastický pan Janko, to jsem jako napsal SMS-ku, o jsem už neměl tým, takže ty byl tady výborný. Zase jasně něco připraví, tak tady bude, už jsme se domlouvali. Jasně, takže díky za vás, pozdravte všechny, zdravím všechny posluchače a celou rodinu Svobodného rádia a mějte se a držte se a jste skvělí. No. Dobrou díky, noc. Dobrou noc. A já jsem ještě zapomněl, vážení přátelé, jednu věc poděkovat za peníze, které jste nám poslali na provoz rádia, ale i za to, že klikáte na reklamu, protože těch peněz ubývá mezi lidem, je to všechno dražší, takže samozřejmě těch peněz není na zbyt a došlo jich méně, než potřebujeme, ale ono se to vynahradilo tím, takže děkuju všem, že klikáte na ty reklamy, a protože to nám taky nějakou korunu přinese. Tak ještě jednou díky všem, kdo nás podporujete. A já jdu dál na SMSku. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Chtěl bych se vás zeptat na váš názor na paní Nelu Liskovou. Na Facebooku mi občas vyskočí příspěvky a podle mě má názory dobré. Díky za odpověď a mějte se fajn, Petr. Pane Petře, já jsem paní Liskovou bral, dokonce jsem ji chtěl sem do rádia. Ona mi to přislíbila, ale nikdy nepřišla. Nikdy potom k tomu nedošlo, nevím proč. Asi jsme pro ní byli příliš nebezpeční. Já mám výhradu k paní Liskové z jednoho prostého důvodu. Ivan Kratochvíl byl v Luhansku a byl na Donbase a ptal se právě na paní Liskovou, která se prohlásila, že je velvyslankyně, myslím, že Luhanska, a tak se tam na ní ptal, a ptá se tam vysoce postavených lidí těch republik a oni říkali, že nic takového není pravda, že s ní jako nepsala, nehovořila, že tam s ním byla, že tam něco přivezla, ale že chtěla peníze na to, aby tady udělala zastupitelský úřad. No a potom ohlásila, že je nějakou já nevím, vyslankyní Luhanská nebo do Donbasu. A oni to popírali, že to není pravda. Takže z tohoto důvodu, jako já nevím, co si o paní Liskové myslet. Na druhou stranu musím uznat, že má názory dobré, co váma souhlasím. To, ale říkám, tohle to mě jako vadilo. Tak a jdeme na další telefonát. Slyšte si prosím rádio, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím vás a všechny vaše příznivce, tady Mirek Skalák z Vysočiny. Dejte se, já jenom narychle, nebo abych nezdržoval. Takže chtěl bych se na tom Benešovým dekretům, zase mám pocit, že zase to bylo šťouráno v tom rychličtejnicku, jo, takže si myslím, že zase v tomhle tom denním chaosu se může něco i tajně vyjednávat nebo dohadovat, o čem ani my nevíme třeba.
Pak jsem si chtěl ještě říct, že si myslím, že by bylo dobré, kdyby se všechny takové ty dobré myšlenky dostaly víc mezi lidi, jo? Že jsou jenom ty alternativní média. Já nevím, já si myslím, že spousta lidí ani třeba netuší, nebo ty, co by mohli ještě být příznivý, tak se to ani tolik nedovědí. Tak se musíte, všetě... rozumíte, nás ten mainstream nepustí nikam. Takže musíte šířit a říkat mezi svými známými, ať nás poslouchají, jinak se to nedá dělat. Šířím, co můžu. No. Hele, a ještě bych chtěl říct, no to řešení té krize, no, že by chtělo dávat nějaký takový, jako, jak by kdo řešil tu krizi, aby ty lidi si to mohli srovnat v hlavě a říct, no, hele, to je třeba dobrý nápad, teď zrovna, jak jste o tom mluvili, s tím Bohdanem, o tom, že se tam do té SPD jdou ty lidi, jak jste říkali, jo. Takže to by byla dobrá věc, protože to jsou lidi, kteří to mají v hlavě srovnaný a vědí, a to já myslím, že to by zabíralo na lidi. Jo? Tohle určitě. Já vám ještě řeknu, že ti odborníci podporují SPD taky, protože třeba pan Vladimír Štěpán, Ivan Noveský, už se vyjádřili, že SPD je jediná relevantní strana, která má šanci se dostat do sněmovny a prosazuje program, který se jim zamlouvá jako odborníkům. Jo? To znamená, že oni sami nechtějí jít do politiky, ale spolupracují a setkávají se a říkají jim ty své názory. Takže já si myslím, že to je velmi dobrá věc. No, určitě, protože aby se to všichni dozvěděli co nejvíc z těch informací. Pravých, správných informací. Ano, pravdivej. No, tak jo, pozdravujte tobě a já se byl na jeho prvním tady v hlavě setkání. Dobře, díky, mějte se hezky. A vám taky, hodně zdraví všem. Díky, ano, to je potřeba. No, nashledanou. Nashledanou. Tak a teď se podíváme na další SMS-ku. Dobrý večer, vážený pane kapele. To, co slyším, je bohužel krutá pravda. Když dnes svítím a slyším vyjádření herců či zpěváků, tak musím konstatovat toto. Nemohu se dále dívat na filmy určitých dnešních umělců, ale jsem vděčný za filmy opravdových umělců, kteří jsou již na pravdě boží. Mám 734 filmů z důvodu připomínky slušnosti, úcty a pokory. Přeji vám zdraví a s pozdravem Martin Československý. Pane Martine, víte, oni ti herci se musí uživit. Dneska tady máme skupinu herců, kteří jsou pořád obsazovaní a takoví ti herci, kteří jsou výborní, třeba tady na Kladně jsou skvělí herci, ale nikam se nedostanou, protože nepatří mezi ty vyvolené. A ti herci, ti musí držet basu s tou vládou, protože ti dostávají peníze, ty dotace. Uvedu příklad. Když byla první volba prezidenta Miloše Zemana proti Karlovi Schwarzenbergovi, tak Miloše Zemana podpořil Dejdar. Martin Dejdar. A víte, jak to dopadlo? Ten autor toho seriálu, Stránský se jmenoval, křestní jméno si nepamatuju, omlouvám se, on už je tady na pravdě boží, tak ten seriál zrušil vysílání rozběhnutého seriálu jenom proto, že Martin Dejdar podpořil prezidenta Zemana. A ten potom neměl práci, nedostal žádnou zakázku, nedostal žádnou roli, nedostal nic. No tak otočil a začal chválit tyhle ty liberály, tyhle ty progresivisty, tyhle ty globalizátory. No a už se zase dostává. Proto ti herci jsou prodejní a vždycky budou podporovat toho, z koho mají peníze. A podívejte se jenom, jak se 10 let zvracelo na Miloše Zemana, který byl duševním gigantem proti současnému jejich prezidentu Pavlovi, ale proti Pavlovi, i když dělá kopance jako hrom, například vměšování se do slovenských voleb, stejně jako paní Černochová, tak se nic neděje. No, protože je na té správné straně. Zeman ke konci, a to bylo tím, že se nechal opíchat tím covidem, proto taky málem přišel o život, teďka se z toho dostala, je úplně perfektní. A tak ke konci toho svého volebního období se mi taky nelíbily jeho názory některé. Nicméně
Co se týče intelektuálních schopností, no tak se nedal srovnávat se současným prezidentem. Ale ten je vychvalován. Ten je neustále vychvalován. Takže, a to i herci. Takže vždycky, víte, ono, jedno české rčení říká, koho chleba jíš, toho píseň zpívej. A oni jedí chleba vládních stran, no tak zpívají jejich písně. Tak dáme dál. Dobrý večer, tak mám teďka telefonát, byla SMS-ka, telefonát, dobrý večer. Stište si rádio a můžeme si povídat, já ho tam slyším. Hezký večer, pane kapale, tady Mirek Zajíček z Mochova, chci mír. Ano, já taky. Mně se vnukla taková myšlenka. Vy máte spoustu známých kamarádů, jestli by nešlo sehnat nějakého Simona Wiesenthala, protože budeme potřebovat, až budou ty naši vlastní zráci zdrhat do té Jižní Ameriky nebo do Barmy, takže by se nám hodil. Co říkáte? No, škoda, že Simon Wiesenthal už tady mezi náma není, ano. No, to je velká škoda. Dneska jsem si o něm četl, prostě super člověk to byl. Ano, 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 on tě o tom zasvětil celý svůj život. Ano. Tak zkuste rozhodit sítě a ať se daří ve všem, jak říká Tomio. Dobře, děkuju, zkusím. A hlavně zdravíčko. Hlavně zdravíčko. Ano, děkujem. Naschle. Naschledanou. Tak a teď tu SMSku. Dobrý večer, pane kapale. Jestli vás mohu poprosit o tichou vzpomínku na krásnou zpěvačku s nádherným hlasem operního přednesu Patricii Janečkovou, která zemřela po těžké nemoci ve věku 25 let. Děkuji, Michal 62. Pane Michale, já jsem si dneska, abych se vám přiznal, tak když jsem se to dočetl, tak já jsem byl na nějakém jednání celý den, přijel jsem až odpoledne pozdě. Nicméně jsem si pustil záznam jednoho jejího koncertu a musím říct, že ten osud je někdy velmi, ale velmi nespravedlivý. Protože takhle nadaný člověk, takhle krásný člověk odejde v 25 letech a na druhou stranu tady máme lidi, kteří celý život škodí, celý život udávali, udávají i dneska, nadávají na kde koho a jsou tady pořád. Bylo mi velmi, ale velmi, velmi líto. Pane Michale, děkuji, že jste mi to připomněl. Je to tragické, když zemře mladý člověk. Ono je nepříjemné, když zemře starý člověk, proto pro ty pozůstalé. Ale když zemře takhle mladý a talentovaný člověk, tak je to tragédie nejenom pro rodinu, pro manžela, ona byla půl roku vdaná, ale je to tragédie pro celý národ. Takže děkuji moc. Bohužel já tady v playlistu nemám vážnou hudbu, takže ji nemůžu pustit. Ale na druhou stranu ještě připomenu jedno výročí, které bylo včera nebo převčírem, a to výročí z úmrtí Karla Gotta, a Martin tam dal vzpomínkový pořad právě na Karla Gotta, kterého jsem si nesmírně vážil, nehledě na to, že jsem s ním dělal asi 3 rozhovory do novin a musím říct, že to byl velice příjemný a slušný a skvělý chlap, se kterým jsem si krásně popovídal a cítil jsem se úplně, jak když si povídám s přítelem. Na rozdíl od některých jiných herců, protože já, když jsem dělal tu novinařinu, tak jsem měl taky mimo jiné za úkol dělat rozhovory s těmi herci a zpěváky, tak vzpomínka na Karla Gotta, na jeho rozhovory řadím hned vedle vzpomínky na rozhovor s Janem Erichem, který jsem s ním dělal ještě jako mladý kluk. Tak, vezmeme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal, zdravím vás. Jak jste se bavil o Evropské unii a případném vystoupení nebo ne, tak měl bych tady takový jeden pomalejší, který používám, když se bude někomu hodit, zadarmo dávám k dispozici. Takže Evropská unie je vlak. Cíl víme, to je koncentrační tábor. Ano. Zatím jsme do první třídy nás nepustili nikdy. Zatím jsme v druhé třídě. Ale už nám zapírají přístup do jídelního vozu. Zítra budeme ve třetí třídě.
A potom pojedeme v dobytčáku bez žrádla a bez záchodu. A přesně tam, kam jezdili tyto dobytčáky. Přesně tam, kam jezdili tyhle dobytčáky. Takže jestli někdo se bojí vystoupit z tohohle vlaku, tak aby si uvědomil, kam jede, já radši vystoupím, budu na dešti bez deštníku, budu mít hlad a budu pěšky nevím kam, než bych zvolil tu jistotu, než bych ji přijal, že jedu prostě do lágru, do plynu nebo něčeho takového. Jo, takže to je pro ty chudáky, kteří pořád na něco takového věří. A znovu si připomeňme, že už EHS, nejen Evropská unie, byl plně fašistický projekt, který vedli originální fašisté ze štábu Adolfa Hitlera. Ano, a byli to, jejich filozofové a ty ideologové. Ano, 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 já o tom jsem četl. Jako při zakládání NATO, tak se hodně dalo na zase bývalé členy štábu, ano. Jeden z nich, to si nespomenu jméno, přímo byl vlastně prvním velitelem NATO. Ano, a to byl bývalý generál Wehrmachtu. Ano, ano, přímo z Hitlerova štábu. Ano, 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 ano. No, takže tohle, aby si lidi uvědomili, kdo má strach, tak prostě já z toho vlaku klidně vyskočím a udělám kotoul. Já do toho lágru nechci. Já taky ne, přesně tak. A ta Evropská unie nic jiného než tenhle vlak není. Jestli si někdo myslí, že je, tak je absolutní hlupák a vůbec nechápe situaci. A to mě ti lidé, pane Michale, připomínají to, co se dělo. Já jsem četl hodně o tom knížky, protože se o druhou světovou válku hodně zajímal. No. A tak představte si, že Židi v Německu po křišťálové noci, tak jim ti rabíni radili, jeden takový starý rabín jim radil, ať se seberou, poberou jenom to, co poberou a utíkají z Německa, že se pro ně, že tam už jsou koncentráky, byl první koncentrák Buchenwald a oni tomu ti lidé nevěřili. A právě tam v tom článku, co jsem, nebo bylo napsáno, když viděli ti plynové komory na vlastní oči, už bylo pozdě. No, to je. A my jsme přesně ale tom též, v ty též roli. Nevěří mnoho ano, a až to tady bude, tak už bude pozdě. Ono je tady ještě jeden rozdíl, oni aspoň věděli, že jedou v tom dobytčáku a mohlo jim to být podezřelý. Jo? Já taky, co mám načtený, tak většina lidí stále myslela, on si to ten lidský mozek nechce připustit, jo? To zase jako víme. Ano, oni si myslí, ale že jedou na práci. No, že je to jenom na práci. Ano, ano, ano. Ale nás už, jak se to samozřejmě vylepšuje, ta propaganda, jo, a ta, jak to řekl, ten plán, tak nás nalákali do těch osobních krásných vozů, jo, s televizem a videem, vozem a tak dále. Jo, a teď nás teprve stěhujou s těma vozama furt, jako nás budou stěhovat dál a dál, až v tom dobytčáku skončíme. Ty vozy nebyly vyhrazeny pro nás, ty osobní, ty byly jenom, aby jsme tam nastoupili. Takže takto. Ano, to byla jenom vějíčka. Ano, já tohle přirovnání používám, ono sem tam někoho to trošku probere, většinu asi ne, ale ty, co už se dneska neprobrali, těch milí to není. Ty už nemám oni, rád, protože pane Michale, oni jsou vlastně koule u noze těm probuzeným. Jo, 30 let to těm dětem od malinka, 33 let to od malinka tlučou do hlavy, vymývají mozky. Když těm dětem bylo před 33 lety 8, 9, 10 let, tak z toho neměli ten rozum. Dneska jim je přes 40 a jsou pořád tak zapálení. Ale mladá generace, která už vidí to, co oni nevidějí, jejich rodiče, tak ta se začíná probouzet a to je moje naděje. Víte, několikrát lidi říkají, proč to vlastně děláš? Já říkám, já už to nějak dožiju, mě je 75 pomalu, takže no, jak dlouho tady budu? No jen aby, že jo, přesně. Jen aby, no, no ano. To rychle. Ano. Takže ať už je tady, ale proč to dělám? Protože mám vnuky a pravnuky a pro ně. A ještě jedna věc, taky mi bylo řečeno panem Reichlem, no, když se podívejte na Senát, ten je úplně jejich. Víte, jak to udělali ve Švédsku? Ve Švédsku měli taky, je to menší národ než my, a měli taky dvoukomorový parlament a chtěli zrušit Senát jako zbytečný. Jenomže to by museli souhlasit samotní senátoři a jak známo, kapři si rybník nevypustí. No to jasné. Takže udělali jednu velice chytrou věc Švédové. Řekli těm senátorům všem, že budou dostávat senátorský plat až do smrti a jejich děti ještě 10 let po smrti. Jo, budou dostávat důchod senátorský.
skoro jak válečné důchody, no. A ty senátoři se zrušili, protože jim nešlo o nic jiného než o prachy. A měli po senátu. Pořád to bylo lacinější, než vydržovat ten zbytečný senát dál a dál. Švédu tak ono bylo... jedno špatné rozhodnutí senátu u nás může stát 10x tolik, nebo taky 1000x tolik. No. Vemte si jenom, v současném senátu, v složení senátu nemůže projít žádný ústavní zákon, který oni nebudou chtít. No. Jo, takže... Ale ono... Když už jste zmínil ten Senát, jo, tak třeba můj důvod, proč nevěřím Reichlovi a nikomu, kdo chce reformovat Evropskou unii. Oni totiž nám zatajují jednu věc, kterou by si lidi měli najít a ověřit, jo, ať mi nevěří klidně. Ale to je parlament, to tam jmenuje Evropské unie, myslím, že taky. On nemá zákonodárnou iniciativu, ne, on nemá. Nemůže v podstatě vůbec nic. A všechny ty zákony a ty svinstva, které nás do toho lágru směřují, jo, ten, kdo staví ty koleje, tak jsou ty různé evropské ty výbory a komise a ten parlament Evropy to jenom odmává ručičkama a je to vlastně zase taková finta na hloupé lidi, kteří věří v demokracii, že tam mají ty své zástupce, ale oni tam sedí úplně na prd, protože oni vlastně žádné pravomoci nemají. Nemají, to není zákonodárný sbor, přesně tak. Ano, ano. Oni mohou jenom s tím návrhem Evropské komise nesouhlasit, protože to navrhuje Evropská komise. No, ale to je tak všechno, ona si ho bez nich protlačí, kdykoliv chce. No, úplně protože tam mají většinu svých mobslíků, to jsou většinou jejich lidi. Za prvé, a za druhé to dokáže obejít tím, že to nazvou jinak. Ano, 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 ano. No. Je to, čili kdo mě tvrdí, že bude z parlamentu Evropské unie něco ovlivňovat, tak je buď absolutně nevědomý, nemá tam co dělat, anebo mi lže a zase tam nemá co dělat. Takhle já to říkám. A teďka vám řeknu, proč se mi líbí, že tam je Ivan David, protože Ivan David tohle to tvrdí taky, že tam nic nezmůže, ale no, že tam je proto, aby co má v maximální míře informoval o tom, co se tam děje za svinstva. A proto, to on zase aspoň dělá. Ano, ano, proto je velmi důležitý. No, no. Čili jo, dobře, kdyby pan Reichl řekl, já vám budu okamžitě přeposílat a všem, prostě budu distribuovat v republice všechno, co se tam šustne, co chystají, to on nikdy neřekl ani slovo, on se tam prostě jenom chce dostat. A přece jako právník není tak hloupý, aby nevěděl to, co jsme se teď bavili, že ten parlament Evropské unie je tam úplně k ničemu. To je opravdu jenom zdání demokracie, které nemá vůbec žádnou pravomoc. Ani a navíc, když se tam dostane, pane Michale, člověk, který tam je jenom jako jednotlivec, tak se nezařadí do žádné frakce. Žádná nová frakce, jak říkal pan Reichl, nevznikne, protože tyhle frakce by s tím museli souhlasit. A ten jednotlivec tam nemá co dělat, to je jedna věc. A druhá věc. No. Ten, kdo by chtěl ovlivňovat dění v České republice, by se měl vehementně snažit dostat se do sněmovny a ne, aby se dostával někam do Evropského parlamentu, kde je pro Českou republiku naprosto zbytečný. No, to bych ještě pochopil z toho titulu, že se hledá, co nejdřív by se něco udělalo, protože jestli ty 2 roky budeme čekat do regulárních voleb, tak už žádnej stát mít nebudeme. To je naprosto evidentní, jo. To, kdo tohle nevidí, tak musí být strašně unavený, protože tohle nevidět dá hrozně moc práce. Jo. Za 2 roky už vůbec nebudeme existovat. A naše ekonomika minimálně vůbec nebude. Je to a stát bez ekonomiky neexistuje. Jo, ať lidi zapomenou na veškeré sociální výhody, na právní stav, nic, to se tak rozvrací a ta ekonomika půjde do takových hloubek, že přestane fungovat i zdravotnictví, právo, školství, to budou jenom frašky. Ano, všechno. Přesně tak. Jenomže bohužel všechno to zavinili volby 21, protože teď oni opravdu... Daleka ne. Já myslím, že volíme minimálně tak 10-15 let pořád to, úplně proti svým to jo, ano, ale tyhle ty volby byly klíčové v tom 21. roce. Já bych zase vyhnul tomu slovu klíčové, oni byli poslední, kdy byla šance, takhle bych to spíš řekl. A tu jsme promárnili. A tu jsme totálně zahodili, stejně jako teď Slováci, protože já z nich voleb žádnou radost nemám. Vlastenci nedostali skoro žádné hlasy. Fico je starý podvodník, který teprve uvidíme, co udělá, ale rozhodně je bude držet v jadre Evropské unie, jako se vyjadril už dávno, a na tom se nic nezmění. A za druhé, měli bychom se na to dobře podívat, ale ne těma trapnýma sáhodlouhýma rozborama, ale tyto slovenské volby jsou podle mě předobraz toho, jak dopadnou ty naše za 2 roky.
Hloupí čeští voliči si zvolí zase zpátky Babiše, s ním tam budou Piráti nebo ODS, protože oni vždycky nějaké, to je to progresivní Slovensko, oni vždycky něco budou mít. A to znamená, že Babiš bude vesele pokračovat v té destrukci, který dělá pětikolka, protože on je její šesté kolo. A stejně jako teď pětikolka pokračuje v destrukci, kterou zahájil už Babiš, neboť většina těch podpisů, včetně energetické burzy a podobných pruserů, se odehrála již za něj. To jsou všechno panduláci z Aspenu a řízený z americké ambasády. To je úplně jedno. Je to tak. A to si musí lidi uvědomit, takhle by se měli rozebírat slovenské volby. Jinak, co se k těm slovenským volbám týče, tak je to pořád lepší, když se tam dostane Fico, už jenom proto, že chce se úplně přeorganizovat postoj k Ukrajině, nebude tam posílat zbraně, aby to podporoval tu válku. Ale to, že bude v Evropské unii, to se s tím nějak netajil, protože to on ani nemůže říct, že ne. Ale na druhou stranu, on se docela dost kamarádí s Orbánem, takže je šance, že může něco pro ty Poláky udělat pozitivního, mnohem víc, než kdyby to vyhráli ty progresivní Slovensko. Protože kdyby to jsou Serešovci a to by tam, no tam, by to bylo, tam by to bylo úplně jasný. Úplně jasný, ano, bylo přesně tak. Tak jo, ale pane Michale, musím jít. Víte co, ono se mu to lehko slibuje a skončím, protože uvidíme. Oni už tam všechno poslali na tu Ukrajinu, takže už stejně nemají. Nemají nic, ano, oni ale on už to říkal. Nemají. On říkal, že jsou v podstatě odzbrojení, ano. Ano, ano, což byl jeden z cílů té akce, podle mého názoru. Ale nic, pokecali jsme, doufám, že si posluchači z toho něco taky vzali pro sebe užitečného a ať se mají všichni dobře, včetně vás. Děkuju. Naschledanou. Tak já vemu ještě rychle nějakou tu SMSku a omlouvám se, že nezvenuju všechny, protože ten čas je opravdu. Dobrý večer, Paumer byl Milan, ano, máte pravdu, Milan, já ty jména zapomínám. A jak zpíval Krill, slaví se vrazy. A když se v Kanadě tleská zločincovi, my nesmíme zůstat pozadu. Demonstrace byla úžasná, pan Reich má mnohem pravdu, já však volím SPD a moc bych chtěla spojený vlasteneckých stran a odstranění této hrůzovlády. Slováci se pochlapili, kež mi už také. Zdravím vás a děkuji, Blanka T. z Brna. Paní Blanko, děkuji, že jste mi připomněla Milan Paumer, já si jména zapomínám, jo. Situace ne, ale jména. A ještě jednou k tomu, jak té Kanadě, představte si, že tam dostala standing ovation, dostal jakýsi starý pán, jmenuje se Hunka, byl to Ukrajinec, který bojoval proti komunismu, proti stalinismu, takže mu udělali ohromnou oslavu. No ale pak novináři vyšťourali, že on byl součástí toho oddílu Galicien, toho ukrajinského zločineckého pluku, který vyvražďoval, má na svědomí přes 150 až 200 tisíc ukrajinských a polských lidí. Takže to bylo veliký fopa a ukázalo se, co to je za člověka, Justin Trudeau, který je tehdy tam premiérem. A jinak Austrálie a Kanada jsou považovány za dva státy, které jsou plně ovládány novým světovým řádem. Naprosto stoprocentně. Takže ano, tak to byla tak té Ukrajině. No a s mašinama je to totéž. Oslavují se tady vrazy. Tak ještě další. Dobrý večer, pane Kapal. Poslouchám ostatní posluchače, že nevěří panu Reichlovi a dehonestují ho. Fico zavedl na Slovensku euro a dnes ho Slováci považují za druhého Orbána a dali mu šanci. U nás se kritizuje člověk, aniž by tu šanci dostal. Sklame Okamura nebo Reich, já to nevím. Vy posluchači ano? Tak dejte tu šanci a pak kritizujte. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Já už jsem, pane Jiří, tady jednou řekl, že já osobně se domnívám, že se strana pro pana Reichla do sněmovny nedostane. Možná se mýlím, já to ale takhle jenom odhaduji, protože ona totiž je tady jenom taková mediální bublina a oni si ti lidé myslí, že to je ta národ, ale on to je jenom určitá úzká skupina lidí
A jak mi psali naši posluchači, tak na tu demonstraci, skvělou demonstraci, kterou udělal pan Reichl, tak většina lidí nešla podpořit pana Reichla nebo stranu pro, ale šli vyjádřit nesouhlas s touhletou vládou. Ale pokud by se strana pro dostala do sněmovny, tak proto jsem se ptal, jestli by s kým by spolupracovala, ale on mi neřekl na rovinu se SPD. To neřekl, já jsem to čekal, jestli to neřekne, on to neřekl. Úplně takhle na rovinu, je to právník. Takže, víte, ale znova říkám, své místo u nás v rádiu pan Reichl má stejně jako pan Vrábel a stejně jako další a je to na vás, na lidech, abyste si sami, na posluchačích, abyste si sami utvořili svůj názor, zvážili ho a podle toho se rozhodli. Tak, vážení posluchači, já se už musím rozloučit, protože máme 9. hodinu a budu se těšit na další pořad, který bude pro vás a s vámi. Ode mne je to dneska všechno, přeji krásný dobrý večer a zítra od 19 hodin tady budeme hovořit o velmi různých záležitostech s Jiřím Kobzou z SPD. Takže ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrou noc. No a hlavně musíme se naučit přemýšlet. A možná k tomu připomene to přemýšlení i píseň Modlitba od Urlichů. Dobrou noc.